V tomto videu se ještě trochu podrobněji zaměříme na grafy, kterým se říká stromy. My jsme si definovali, že jsou to souvislé a cyklické grafy, čili neobsahují vůbec žádné kružnice. Vždycky, když si vybereme jeden bod a chceme nebo jeden vrchol a chceme se dostat do jiného vrcholu, tak bude v něm existovat, bude ve stromu existovat právě jedna cesta, jo? Tudy, tudy a tudy. To je dáno právě tím, že se zde nevyskytují žádné kružnice. Stromy často uvažujeme jako orientované grafy, a to tak, že si vybereme nějaký libovolný vrchol jako kořen. Ovšem některé vrcholy bývají výhodnější než jiné. A od toho pak ty šipky jdou jakoby směrem od toho kořene. Jo? Čili půjdeme směrem sem, sem a sem. Takže takhle budou vést ty hrany. Jo? A vždycky se dostaneme do nějakého místa, odkud už dál jít nemůžeme. To jsou tedy vrcholy, které nemají žádného dalšího následníka. A ty nazýváme jako listy. Listy. Takže tohleto je třeba, můžeme listy označit. Oranžově tohleto bude list, tady bude list, tady bude list. Všechny ty, které mají tedy stupeň 1 jsou tady listy. A výstupní stupeň mají 0, to znamená nevychází z nich žádný. No a ty šipky bychom mohli tedy samozřejmě doplnit všude. A tady právě vidíme, jo, docela dobře to, že když si z toho vrcholu, který si vybereme jako kořen, se právě můžeme kamkoliv dostat, nebo do určitého uzlu, který si vybereme, se můžeme dostat právě jednou cestou po těch šipkách. Když ho máme orientovaný, tak se strom často kreslí, takže ho zavěsíme za ten kořen, jo. Takže tady by to vypadalo tak, že kořen si nakreslíme tam nahoru, jo, informatické stromy mají kořen vždy nahoře. Kořen. No a teďka z něho právě směrem dolů, pak budou vycházet hrany do dalších následníků. Takže tady máme tři následníky, což jsou tento vrchol a tento vrchol. Ty jsou ve vzdálenosti 1 od kořene. No a z těch pak vychází další následníky a tak dále, další následníci a tak dále. Jo, takže tady bychom měli z tohoto prvního bychom měli dva následníky a ty už by byly listy, takže z těch už by žádné další nevycházely. Jo, takhle to můžeme tedy rozpisat dál. U různých vrcholů nás může zajímat třeba, v jaké hloubce právě je, že v jaké vzdálenosti od toho kořené. Celkově nás může zajímat výška stromu, čili kolik má vlastně těch pater. No a zajímavé na stromu je také to, že když už máme tady danou tu množinu vrcholu, tak už do něj nemůžeme přidat vůbec žádnou hranu. Kdybychom přidali, tak teď už to nebude strom, máme tady kružnici. Proto také říkáme, že strom je maximální acyklický graf. Znamená, je to maximální strom, jakože má největší počet hran, co to jde, aby to pořád ještě byl acyklický graf, čili graf bez kružnic. Naopak je to minimální souvislý graf, to znamená, že nemůžeme smazat žádnou hranu bez toho, aniž bychom neporušili tu souvislost. Jakmile nějakou hranu smažu, tady když odstraníme třeba tuto hranu, tak už se nedostaneme do tohoto uzlu z těch ostatních. Takže je to zároveň minimální souvislý graf. No a když se podíváme na to, jaký je vztah mezi počtem vrcholů a počtem hran, tak zjistíme, že v každém stromě bude platit, že počet vrcholů bude vždycky o jedno větší než počet hran. To se líp počítá, nebo líp se to představuje na těch malých grafech. Takže když máme jedno prv, možná trochu místa, když budeme mít jedno uzloví, tak kolik máme, že nám budeme si psat počet vrcholů do tabulky a počet tedy hran. Takže když máme jeden vrchol, tak nemáme žádnou hranu. Jakmile přidáme nějaký vrchol, tak tam musíme přidat právě tu jednu hranu, že? Takže když máme dva vrcholy, máme jednu hranu, žádnou další už tam dát nemůžeme. Když přidám další vrchol, tak si sice můžu vybrat, odkud tu hranu povedu, třeba takto,
No ale můžu tam přát jenom jednu, jakbych bych přál další, tak mám kružnici. Takže pro tři vrcholy bude druhá hrana. No a můžeme to říct, obecně prostě máme nějaký graf o n, který má n vrcholů, tak když k němu prostě chci přidat jeden vrchol, tak ho můžu spojit jenom s jedním vrcholem, jinak bych prostě vytvořil už kružnici. Jo, takže pro n bude n méně nahrán, když máme n vrcholů. To je docela zajímavý vztah. No a proč se vlastně zajímáme tedy speciálně o stromy? Je to proto, že oni jsou opravdu ze všech grafů asi nejzajímavější. Můžete pomocí nich třeba reprezentovat aritmetické výrazy. Jo, třeba mám vždycky, v každém vrchu budu mít nějakou matematickou operaci, třeba plus. A vždycky levý a pravý podstrom bude mi reprezentovat operand, jo, co sčítám. Takže, ale sčítám zase něco, co dostanu jako matematickou operaci, třeba co dostanu jako operaci odčítání. Takže sčítám něco, co dostanu jako odčítání třeba pětky a trojky. Jo, a právě v těch listových uzlech už budou konkrétní hodnoty, takže chci sečíst rozdíl pětky a trojky a třeba součin čtverky a dvojky. Takže to by byl aritmetický výraz, který by mi říkal, že mám vzít 5 minus 3 jako jeden operand, 4x 2 jako druhý operand a sečíst je. No, ale především taková hlavní výhoda stromu je, že pokud máme takzvané vyvážené stromy, což znamená, že levý a pravý, nebo vždycky, když sečtu všechny vrcholy v levém a pravém podstromu, tak ten počet vrcholů bude stejný. A to nejenom pro ten kořen, ale úplně pro všechny to platí vždycky. Tady teda vyberu si ten vrchol, tak sečtu si, že na levé straně mám tři vrcholy, jako v levém podstromu mám tři vrcholy a v pravém mám také tři vrcholy. Jo? A to by mělo platit ale všude. Takže třeba tady, když se podíváme, tak v levém podstromu máme jeden vrchol a v pravém podstromu taky jeden vrchol. Jo? Takže to je vyvážené. Obecně právě si umíte si představit, jak to bude vypadat. Vždycky, když mám, pokud ten faktor větvení je 2, jo? Vždycky jdu z každého na dva, z každého uzlu budu mít dva následníky, kromě těch listů, kteří prostě už žádného následníka nebudou, tak pak to bude vyvážený strom. Jo? Nebo všechny by měly třeba tři následníky a tak dále. Tady vidíte, že pak, jak nám to roste exponenciálně v těch patrech. Tady máme jeden uzel, v druhém patře už máme v hloubce dvě, máme dva uzly, pak čtyři, pak osm. No, z toho taky vidíte, že právě když se chcete někam dostat a chtěli byste třeba prohledat všech, tady máme dohromady 8, 4, 2 a 1 je dohromady 15 prvků. No a někdy byste třeba museli celý prohledávat, tak tady, pokud víte v tom stromu kam jít, pokud víte, že máte jít tudy, tudy a tudy, podle nějakých pravidel prostě, tak se k tomu prvku dostanete v logaritmickém čase, jo? Vždycky jakoby půlíte ten interval. Jako vždycky, když vím, že mám jít doleva, tak tím rovnou zahazuju celou polovinu prvku, jo? Když už vím, že tohle to nebudu prohledávat. Je to strašná výhoda. Dostaneme se prostě kam potřebujeme v logaritmickém čase. Takže to se využívá třeba u binárních vyhledávacích stromů, kde máme nějaké hodnoty a chceme je tedy třídit tak, aby jsme se rychle dostali k tomu, jestli už tam konkrétní hodnotu máme nebo ještě ne. Podobně datová struktura Halda, která slouží k tomu, že můžeme rychle vybírat a odebírat prostě největší třeba prvek. A máme třeba stromy, které se využívají pro indexování souborů v databázích. Zase máme obrovské databáze a nemůžeme prohledat prostě celé indexové soubory, které mají strašně moc prvků. Když to děláme v logaritmickém čase, tak si umíte představit, že ušetříme strašnou spoustu času. Třeba místo tisíc prvků, že? Když děláme logaritmus, máme logaritmus, třeba dvojkový logaritmus 1024, tak to bude jenom 10, je? Protože 2 na 10 je 1024. Takže místo toho, abychom procházeli 1024 prvků, tak projdeme 10 prvků.